Čus lidi, dneska vás vítám u nového videa i s mým editorem. Nazdar! Pošlejte videa, je fakt dobrý. A jdeme na to, takže my si ukážeme naše skrýše. Můžu prosím kameru? Dobře. Tak, já už tu mám kameru, to je můj editor. Tak, jdeme dál. Tak, jdeme dál, jdeme si tady proskoumat teda. Teda naše skrýše jdeme ukázat. Tak lidi, aby se nemuseli zbytečně chodit, tak já udělá, tak můj editor dělá střih. To, už to tady trochu zarostlo. Jo, teď to ještě řekně, no. Už to tady docela zarostlo. A jo, tady to je první střih, tady jsme byli mezi stromama, tamhle jsme lezli, tamhle. Tak tady to je taková hlavní místnost. Tady je takový obří kámen, no. My se jdeme teleportnout zase tamhle. 3, 2, 1, teď. Takže lidi, můj editor má skvělou práci, je to zároveň kameraman. A teďka tu jdeme na další místo. A to je, dáme ten les, takže tam jdeme přemístit střihem, teď. Takže tady to je další skrýš, se trochu menší. Učte. Editore, skvělá část. Tady je to trochu, tady je to trochu stisnější. Když se otočíš pozor, budu tam vidět, takže otočím nějak šikovně. Dobrý, Dobře. Tam nebudu vidět asi. Možná budu? Ne, dobrý, já to mám. Takhle blbě. Prolezem to. Jdeme. Jo, můžeš se stejnout a budeme rovnou další skrýši. Tak čau, jdeme do další skrýše. Takže lidi, jsme tu na dalším místě. Editor bude fakt perfektní práci zatím, když jsem na to tak koukal. A můžeš říct rovnou těplou historku a za chvilku vám ukážem to místo. Takže na tomhle místě, nenatáčím. No. Takže tady to je to místo. My tomu říkáme Ubrachisaura. Jo, teďka uděláš střih. Takže čau. Tak, a teďka vám řeknu tu storku. No já tady storku. Sedím, takže ještě a teď už konečně tu storku. Takže tady u toho nás už jednu na sedu nachytala taková bába. Takže teďka všichni povinně do komentářů hashtag bába. Jo, jdem to. Hoši, a teďka když jsme... Kámo, teďka když jsme odcházeli a můj kameraman tam říkal tu historku s tou bábou, tak najednou tam začalo chrastění a vyšla tam a viděli jsme tam nějakou bábu, která šla tam na to místo. Takže tohle je zase taková vtipná historka. Takže na zahrad. Takže editor můžu jenom přezít. Yep. Takže tady, takhle airline, tady jsou takhle dráhy a tady jsou takovýhle keře a takhle. Tady se dá jít za ně. Kumte, kámo, editor, už můžeš přezít kameru. My se tam střihneme, 3, 2, 1. A teďka jdeme na další věc. Takže tady to je naše místo, které mu říkáme pouč. A to kvůli tomu, že tamhle... A je taková horská dráha, tu se dá sednout. Počkej, my tomu říkáme horská dráha. Jo, počkej, kde točíš? My tomu říkáme... Tady prostě na to se dá sednout, tady, bum bum. Tady jsou nějaký prolejzačky, my tomu říkáme... Tak, můžeš jenom počít kamer, prosím. Tak, a tady děláme prdeláky, protože tady je takový kopec. Já vám to názorně ukázat. Pozor, editor, já nechci vidět. Pozor. Natáčej se, dobrý. Otoče hlavně. Dobrý, tady máme našeho editora. Hlavně se neotáčej, abys nebyl vidět. Já to cínu, až bude dole. Takže náš editor se trošku sedřuje tam dole a já udělám střih a bude nahoře. Střih. Takže ahoj lidi, už jsem nahoře. Já jsem tady, vy vidíte jenom moje dělo. Já to tady ukonču, díky editorovi za práci, budou další videa, který mi udělá editor. A čus.